Dobrý den. Vítejte ve světě pro gamingu. Ve světě, v němž rozhodují blesku rychlé reakce, schopnost koncentrace a talent. Takové jsou předpoklady, které musí splňovat úspěšný profesionální hráč počítačových her. Dnes vám představíme ty nejlepší z nich, slavný tým Necrorizers, a budeme se věnovat v současnosti nejpopulárnější progamingové hře Counter-Strike. Také vás čeká soutěžní kvíz a profil předního českého specialisty na letecké simulátory. Counter-Strike vznikl před 5 lety jako jedna z mnoha modifikací akční hry Half-Life. V průběhu následujících let se postupně stal nejúspěšnější týmovou hrou na české progamingové scéně. Obrovské rozšíření Counter-Strikeu, neboli CSK, způsobilo hned několik faktorů. Atraktivní téma těžící ze soubojů policejních jednotek a teroristů, nutnost spolupráce a týmové komunikace, vynikající hratelnost průběžně upravovaná vydáváním nových patchů a především velmi reálná simulace prostředí použitých zbraní a způsobených zranění. Právě kombinace vynikající hratelnosti a realističnosti láká k CSku stále nové příznivce. V Counter-Strikeu se jako v jedné z prvních multiplayerových her začaly používat tzv. Hitboxy, tedy rozdělení těla protivníka na zóny s rozdílným účinkem zásahu. Propracovaný systém nakupování zbraní a různého příslušenství nutí hráče občas vyrazit pouze s pistolemi a zahrát šetřící kolo, zvané Eco Round. Následně pak mají více peněz na lepší vybavení, útočné pušky a snajperky. CSko, to je volba vhodné strategie, střídání opatrného postupu a rychlé akce, taktika, synchronizované útoky, nervozita, odjišťování bomby na poslední chvíli a hlavně značné množství olova ve vzduchu. Counter-Strike je progamingovým králem týmových her. A hned z kraje tu máme soutěžní otázku dnešního dílu. Jak se jmenuje první skutečně profesionální tým hráčů Counter-Strikeu? Za A Necrorizers, za B Necrofighters, za C Neolight. SMSky se správnou odpovědí posílejte na číslo 90 00 115 ve tvaru PG, mezera A nebo B nebo C. 50. správná odpověď vyhrává mobilní telefon Nokia, každá 100. správná odpověď vyhrává tričko MČR, každá 500. správná odpověď vyhrává záložní zdroj APC. Událostí číslo 1 na české progamingové scéně se na sklonku loňského roku stala profesionalizace hráčského týmu Necrorizers. Sestava reprezentující tým ve hře Counter-Strike prošla výraznou proměnou. V listopadu do ní přestoupili 4 vynikající hráči z konkurenčního týmu Neophyte, jenž má na svém kontě mistrovský titul či 5. místo na World Cyber Games 2002. Po tomto progamingovém přestupu sezóny následovalo podepsání profesionální smlouvy. 5 mladíků Dave, Eraser, Obluda, Plus Minus a Taso získala podmínky srovnatelné se zabezpečením vrcholových sportovců. Hráči budou dostávat pravidelný plat i podíly z turnajových výher. Necrorizers vůbec není nějaká zisková organizace, ale to v podstatě ten klan funguje na bázi, že my chceme nějakým způsobem ten progaming v České republice pozvednout a všechny peníze, které přijdou jinou cestou do Necrorizers než od sponzorů, budou zase využity pro to, aby prostě ten klan nějakým způsobem, řekněme, fungoval ještě lépe. První profesionální tým získal díky podpoře sponzorů jedno z nejlepších zázemí v Evropě. Necrorizers mají k dispozici hernu s nejmodernějším vybavením, včetně vlastní internetové linky, která jim umožňuje trénink na špičkové mezinárodní úrovni. Příprava na zápasy probíhá pod dohledem placeného trenéra. Trenér se samozřejmě musí vyznat té hře, musí umět tým podpořit a musí taky znát všechny mapy, aby mohl pomáhat vytvářet strategie a analyzovat hru soupeře. Myslíš si, že tvoje osobnost je přínos pro klan? No, kdyby nebylo, tak si myslím, že by mě ani nechtěli. Přímo v domě nad hernou mají hráči k dispozici služební byt, který slouží zejména 2 slovenským členům týmu. Také zde je internetové připojení umožňující přípravu na zápasy a komunikaci se sparring partnery. Já hraju zhruba 3 roky, se dá říct. A hrál jsem nejdřív za klan s kamarády, Kok se to jmenovalo, a byla to taková čistě pro zábavu pouze tehdy. Poté jsem hrál ve strahovském klanu Cool a pak jsme už založili vlastně klan Total, z něhož v Necrorizers nyní hrajou 3 členové a s tím jsme vystřídali jak Necrorizers, Neophyte, teď jsme znovu Necrorizers. Jaké to je být členem profesionálního klanu? No zatiaľ v Čechách a na Slovensku sa to mnohým ľuďom nepodarilo, ale časom si myslím, že to bude bežnejšie. A nějaký recept, jak se stát profíkem?
Treba čo najviac trénovať, samozrejme musíte mať dobré podmienky, veľa času, dobré internetové pripojenie a motiváciu. První větší akcí, které se nový tým NecroRazers zúčastní, je kvalifikace na světový šampionát ve francouzském Poitiers. Bude se tu hrát celkem o $100,000. Hráče čeká rovněž kvalifikace na olympiádu v korejském Soulu. Kromě prestižních mezinárodních akcí se pětičlenný tým účastní i přátelských exibičních utkání, jako bylo to prosincové s klanem B Team. Aktuální žebříček Českomoravského svazu pro gamingu vedou NecroRazers. Před druhými Black Trains mají úctyhodný náskok 530 bodů. Na třetím místě figuruje díky výsledkům z minulého roku dnes už neaktivní Bčko NecroRazers. Výraznější změny pořadí můžeme čekat v půlce dubna, kdy se do výsledků započítá jarní sezóna AMD Counter-Strike ligy. Nedílnou součástí světa počítačových her a pro gamingu jsou tzv. LAN party. Různě veliké, zpravidla víkendové turnaje vznikly z iniciativy hráčů, z touhy zahrát si pohromadě. Jsou důležitým místem, kde spolu soupeří jednotlivé týmy. Své síly ale mohou změřit s ostatními i začínající hráči. Pravidelně se opakující i ojedinělé LAN party se může zúčastnit jen několik hráčů, ale také celé stovky. V současné době není výjimkou, že jsou tyto turnaje profesionálně organizované a finančně dotované. Jedním z příkladů takové akce bylo i 15. pokračování Memor LAN party, která proběhla v polovině prosince na pražské základní škole v Horáčkově ulici. Dřív jsme ty akce pořádali v Hradci Králové, to bylo vlastně jenom pro klán, ale pak začalo jezdit pořád víc a víc lidí a postupně se to přesunulo do Prahy a teď vlastně máme už stálou v podstatě klientelu a jezdí sem docela dost lidí. Kvůli technickým problémům se nakonec sice nekonal plánovaný oficiální turnaj ve hře Counter-Strike, necelá stovka účastníků však přesto celý víkend strávila náruživým hraním. Kdo z vás někdy v životě nesněl o létání? Lidé vymysleli balóny, vzducholodě, padáky a blerioty. Ale i tak obyčejná věc jako pobyt v letadle zůstává pro většinu z vás výjimečným okamžikem. To ve virtuálním světě jsou daleko velkorysejší možnosti. Letecké simulátory odjakživa přitahovaly pozornost těch, kdo si toužili vyzkoušet, jaké to je sedět v kokpitu bojového letounu a být jeho pánem. Kouzlu vzdušných soubojů propadl i student strojní fakulty ČVUT Petr Havelka, zvaný Bumík, jeden z největších specialistů na virtuální letectví u nás. To mě prostě vždycky fascinovalo, jednak takováhle nádherně letecká obloha, jednak ta naprostá volnost. Třeba jeden největší zážitek byl, když jsem letěl v ultralightu a bylo tak zrovna byl západ slunce, prostě tu krajinu to jako odsvětlovalo, to slunce zapadalo, takový nádherný červanky byly a si člověk připadá naprosto úžasně a si myslím, že by to mohl být jeden ze smyslů mého života. V současné době je Bumík zcela v zajetí historické hry Il-2 Šturmovik, zaměřující se na letecké stroje z druhé světové války. Dovednosti získané zde kombinuje se znalostmi ze hry Flanker, simulátorem pro změnu moderních letounů. Vzhledem k tomu, že dobří virtuální piloti se v Česku zatím počítají pouze na desítky, na profesionální hráčský server se v této oblasti teprve čeká. Lítám třeba na různých zahraničních serverech, prostě domluvíme se s kamarádama, třeba formace, různě napadání cíle, taktika vzdušného boje, útoky na pozemní cíle. Je to prostě něco perfektního a člověk asi na jedné straně může trochu závidět těm, kdo to zažili na vlastní kůži. Jednak teda ten pocit té spolupráce a přitom prostě jet naplno, vyloženě na hraně. No, na druhou stranu jako
tu válku jim člověk závidět nemůže, no, ale ten pocit z toho lítání, té spolupráce, kooperace a prostě z pocitu toho společného splnění toho daného cíle, nedá se to asi nějak něčem nahradit. No. Ta fyzika bych řekl, že je asi naprosto dokonalá, protože když se vezmete třeba model letadla, který tam je, tak jak jsou v něm udělané ty hitboxy, tak de facto každá nosná spěra tam vlastně má svůj hitbox, takže se může stát, že vlastně udělají se díry do letadla a letí dál, nebo se vystřelí jednou, přestřelíte mu hlavní nosník, upadne křídlo, jde taky dolů, nebo různé poruchy motoru. Všechno reálně udělaný. Hodně velký vliv tam má počasí. Třeba když letíte v bouřce blízko u země, náhlý pory větru vás může srazit na zem jako okamžitě, prostě je to tak. Kdyby si sedl do dopravního letadla, uměl by si s ním odletět? No, tam by bylo takhle. Věděl bych, jaký procedury bych musel udělat, abych teda vzlítnul, ale musel bych trochu chvilku přemýšlet, kde ty ovládací prvky jsou umístěny. Jako kde je prostě směs, kde je starter, kde mám ty klapky, čím startový podvozek a takovýhle, kde mám rádio, komunikaci, ale pak kdyby se na to přišlo, což většinou bývá někde pod palubní deskou ta příručka, tenhle manuál, tak pak už by to problém nebylo, jak samozřejmě záleží, jestli to proudový, že jo, nebo je to malá Cessna. Chcete vědět, jak hrají opravdoví mistři Counter-Strikeu? Kudy chodí, kde se schovávají, kam střílejí a proč? Připravili jsme pro vás záznam finálového zápasu 7. sezony AMD Counter-Strike ligy. Vítejte u sledování sestřihu semifinálového utkání 7. sezóny AMD Counter-Strike ligy, ve kterém na sebe narazili týmy Necrorasers a Trash. Counter-Strike je simulací zásahu protiteroristického komanda při zneškodňování nebezpečných teroristů. Zápas se odehrává na 2 různých mapách, kdy v každé z nich nastupují oba soupeři jak za teroristy, tak za protiteroristické komando. Na každé straně odehrají hráči přesně 12 kol. V každém kole se hraje o 1 bod, který je přidělen buď protiteroristům za zneškodnění tikající bomby typu C4, anebo teroristům za výbuch bomby. Vítězství lze také dosáhnout eliminací všech soupeřových hráčů. Mapa DAS 2 obsahuje 2 různá místa určená pro položení bomby, ke kterým vedou od teroristů 4 různé cesty. Právě máte možnost vidět cestu od startu teroristů na položiště B. Další možnou variantou útoku je cesta přes takzvanou dlouhou na pokladiště A, kterou vidíme nyní. Tady je zmiňovaná dlouhá. Na pokladiště A se jde dostat také druhou možnou variantou a to je přes schody, což vidíme nyní, tady schody a opět stejné pokladiště A. Poslední cestu, kterou si předvedeme, je pro teroristy přímý útok do začátku counterteroristů, kde se můžou rozhodnout, zda chtějí pokračovat na položiště A či B. A nyní už jsme se odstli v zápase samotném. Vidíme rozmisťování obranných pozic na straně protiteroristického komanda, za které tento zápas začal klan Trash. A nyní postupný útok klanu Necrorasers na položiště B. Vidíme teroristy, jak kontrolují každý roh v mapě. Musí zkontrolovat v podstatě každou pozici, jelikož nemohou předvídat, kde se bude protiteroristické komando schovávat. Nyní vidíme postup hráče Erasera z klanu Necrorasers, pár výstřelů do dveří a nyní již counterteroristé vědí, že útok směřuje na B a proto posílají veškeré své síly na toto pokladiště. Teď už ale teroristé pokládají bombu a vidíme, jak se připravují 3 protiteroristé na zaútočení. Nyní k tomu dochází, ovšem velmi dobrá práce na straně teroristů, konkrétně Siemena, způsobila vítězství v tomto kole a hráči Necrorasers tak vedli 1-0. Ve druhém kole protiteroristé neměli dostatek peněz na plnou výbavu a proto hráli pouze s pistolemi a toto kolo celkem jednoznačně vyhráli teroristé, proto jsme se přesunuli až do 3. kola, stav je tedy 2-0 pro klan Necrorasers a nyní vidíme opět postupný útok na položiště B. Pohled obludy, který zabíjí jednoho protihráče. Teď malá přestřelka přes dveře. Další protihráč mrtvý od obludy. Zase kontrola dveří, zatímco spoluhráči pokládají bombu.
Další mrtvý hráč a nyní čtvrtý, poslední člen protiteroristického komanda a je to 3-0 pro tým Necrorazers. Viděli jsme nádhernou práci obludy se zbraní typu Galil, což je v podstatě obdoba ruského Kalašnikova. Ve čtvrtém kole se teroristé rozhodli zaútočit na položiště A přes již zmiňovanou dlouhou. Vidíme, že ve třech se snaží útočit nyní na hráče Lucky Dog s přezdívkou Lucky Dog, který je zde osamocen. Ovšem velmi dobrou poziční hrou a právě jsme viděli velmi dobrým granátem zabránil 3 teroristům k proniknutí dále. 2 teroristy eliminoval, nyní ho čekají další 2 teroristé, kteří na něj ovšem nemohou zaútočit, jelikož Lucky Dogovi už na pomoc přispěchali další 2 spoluhráči, jednak ostřelovač Lexa, který má ostřelovací pušku neboli snajperku typu AVM a také Bžuro, který má policejní M4. Ve hře zůstali už pouze 2 teroristé, které ukázkově zneškodnil sniper Lexa. Přesunuli jsme se do druhé části zápasu, kde si oba klany vyměnily role. První část skončila 9-3 pro klan Necrorazers, nyní je stav 9-6. Nyní se tedy role vyměnily a vidíme, jak klan Trash útočí na pokladiště A, tentokrát přes schody, což se mu, řekněme, podařilo, jelikož v podstatě právě nyní dobí položiště A, protiteroristické komando se muselo stáhnout a teprve nyní se připravuje na jakýsi protiútok zpět, aby dobili pokladiště A mohli tak zneškodnit položenou bombu. Situace 3-3, 3-2, nyní 2-2, 2-1, obluda sám, nyní proti 2 teroristům. Bohužel Lex umí a nyní si byl obluda vědom, že není dostatek času na zneškodnění bomby a tudíž se dal na útěk. Po cestě potkal ještě Kačera, kterého zneškodnil, ovšem bomba stihla vybuchnout, takže bod pro klan Trash. Následovala série 5 vyhraných kol pro tým Trash, čím se dostali do vedení 10-12. Nutno říci, že se jedná o vedení překvapivé, neboť klan Necrorazers byl v tomto zápase určitě favoritem. Dalším zajímavým kolem je bleskový útok na Bčko, kde nejdříve dobře pozičně hrající Eraser ve spolupráci s obludou eliminovali 2 útočící hráče. Situace 3-2 pro protiteroristy, kteří se nyní snaží získat zpět pokladiště B, které okupují 2 teroristé. Situace 3-2, 3-1, nyní 2-1, Rybka sám na 2 protiteroristy, nyní zabil 1 a útočným granátem zneškodňuje posledního obludu. Klan Trash tedy v první polovině zápasu vedl překvapivě 13-11, což se ovšem nelíbilo favoritům z Necrorazers natolik, že druhou půli utkání vyhráli v poměru 14-6 a tím si zajistili celkové vítězství 25-19 a postup do finále playoff. A dospěli jsme do finále. Příště se zaměříme na počítačovou NHL, slavnou sportovní hru. Uvidíte reportáž z mistrovství České republiky a seznámíte se s borci, kteří vybojovali postup na šampionát ve Spojených státech. Těším se na shledanou.